Zdravím všechny diváky, divačky. Je tady FIFA 17, no a po delší době si dáme opět zápas za Manchester United. Tak to proč jsem moc nenatáčel teď? Takové dva důvody, jednak zkouškové období, no a potom taky moje hlasivky byly na tom dost špatně. Teď už jsou na tom snad o trochu lépe, no a já jsem tady něco odsimulovával a to nebyl úplně nejlepší nápad, protože jsme se rázem ocitli na třetím místě, no a dneska máme doma Tottenham a je potřeba jim pořádně naložit. Dopředu zkusíme dát to nejsilnější, co máme v sestavě, návrat Bastiana Schweinsteigera, no a z formy tady Eric Bailly, ale by se snad do té formy měl dostat. Jak možná dám nějakou anketu, co byste si přáli v dalších mých videích vidět, jestli něco o Juliusi Lavickém, což mělo úplně mega úspěch, je to nejsledovanější video na mém kanále, a nebo něco jiného, případně pokračování tady v kariéře, nebo nevím co, Ultimate Team, nebo bude to jen na vás, takže budete si moc vybrat. Tak přehánky, já to takhle asi nechám. Jo, no to je jedno, asi jsem tam nechal profesionál, ale já jsem delší dobu nehrál, takže radši to necháme takhle. Tak. No a zápas Manchester United proti Tottenhamu Hotspurs právě teď začíná. Všude samý déšť, ale borci, věřím, že jsou na, ne, jestli ne na 100, tak na 120% připraveni dělat pěkný výkon v dnešním zápase. Tak do první čtyřky bychom se vešli, ale my máme ještě větší ambice. Harry Kane prý údajně by měl mít větší cenu než Cristiano Ronaldo. No, uvidíme na hřišti, jak mu to bude klapat. Tady právě Ronaldo. Už jsem si konečně koupil také jeho dres, který mi před pár lety babička vyhodila. No, to byl manchesterský, tak teď Realu. No, uvidíme, jak dlouho mi vydrží ve skříni. Teď už se zdraví obě mužstva. Schweinsteiger s Ronaldem, můj odvěký sen, aby tyhle dva hráči hráli v jednom týmu, tak virtuálně si ten sen plním. Sir Alex Ferguson zvyklý na déšť. Trenér Tottenhamu zjevně takhle. No tak, ukažte nám hoši, co ve vás tkví. Budem to natahovat. Zlatan. Co zápas, to gól, pomalu by se dalo o tomto švédském reprezentantovi říct. No, ještě mám furt pocit, že můj hlas je takový rýmový, ale nemůžu tady čekat do soudného dne. Musím už začít taky něco natáčet. Právě ta velká chuť k tomu něco natočit asi po snad třech týdnech. Tak mě to přimělo k tomu si dát tenhle zápas. Gareth Bale je zraněn v Realu Madrid a sahne do hry. Bůh ví kdy. Rooney, pojď! Jaký trávník, rovná se rychlejší skluz balónu, 31 let, Ronaldo. A teď Rooney dnes. Kapitán Manchesteru. Rooney! Štiplavá rána po zemi, ale co je to pro Uga Jorise? Takový dárek. Takový balíček. Musíme střílet tvrdší rány. Rose. Eriksen. No tak na to, jak jsem ve FIFA 13 znal Tottenham poměrně detailně, tak
teď je tam Šodostin kádr a jména se mi z paměti nějak vytratili, nebo možná tady Lamela, toho mám i v Ultimate týmu, tak o tom, jaké si povědomí by bylo. A ti ostatní, haha, Gareth Bale, tak teď nám může ukázat rychlost. Jestli, tak to bylo tvrdé. Tady se budou hrát karty. Žlutá karta pro Rose. Gareth Bale. Jakože úplně evidentní, no. Ještě se na to podíváme jednou. Ale zákrok byl opravdu tvrdý a žlutá karta je jednoznačně na místě. Bale si tam štěstí nadskočil, aby to neodnesl nějakým vážným zraněním. Ale Rose už si bude muset dávat pozor. Ronaldo, Rooney! Nevím, jestli to platí do dneška, ale v nějakém střeleckém Nike testu měl Rooney nejlepší hodnocení. Dokonce lepší než Ronaldo. Ale jestli ho do té doby někdo nepřekonal, to nevím. Teď se překonal Schweinsteiger a vyhrál osobní souboj. Respektive ubránil Manchester od pohromy nějakého protiútoku Tottenhamu, no a tím stylem Manchester to rozjíždí. Tak takhle pěkně k Ronaldovi na stranu. Teď se může zlobit jenom sám na sebe. Ronaldo nedal jasnou šanci. Klidně možná i přední tyč mohl zkusit. Nemusel to takhle tlačit na tu zadní. Tam byl Lloris připravenější. No. Skončilo to nepřesně. Ronaldo. Teď chtěl vyvést z míry obránce a udělal tady prostor pro Shawa. Gól! Gareth Bale! Úplně z nenadání se přiřítil do pokutového území. Tom takhle hlavou dává první gól. Jedna šlupka pěkně odtyče do brány. Zarostlý Gareth Bale dává v 37. minutě gól na 1-0. A v Tottenhamu měl Bale také úplně jiný zjev. No, ale on se vyvinul nejen po délce vlasů nebo vousů, ale také po úrovni svalových vláken. To je sakramentský rozdíl v Reálu a v Tottenhamu, co se týče jeho muskulatury. Ronaldo. To jsou ty jeho pověstné šipky do bazénu, ale tady mu to nikdo moc nežere. Kdo viděl zápas se Sevillou o víkendu, tak tam předvedl Ronaldo hrozné věci. Házení míče oproti hráči a nebo takovou simulaci. Jako penaltu sice dal s přehledem, ale tyhle dvě věci si mohl odpustit. Teď může Ronaldo pálit a jakoby se míč nechtěl moc zvedat dnes. Guioris ty balony po zemi chytá klidu a s přehledem. A Ronaldo zažívá lehkou frustraci. Tak. 1-0 po první půli. Tottenham jsme do něčeho vážného nedostali, nebo respektive oni se do něčeho nedostali. Moussa Dembélé by měl oživit tu trochu stuhlou zálohu Tottenhamu. Lamela. Ronaldo. Ne, tak to byl show. Už jsem myslel, že se Ronaldo stáhl do obrané pozice, ale třeba Harry Kane jako toho moc nepředvedl dnes. Teď to je vážnější ohrožení. Rány De Gea. No, tak
kdyby to šlo na bránu, tak pochybuji, že by to měl. De Gea byl asi tak o 2 metry níž, než plachtil balón. Teď konečně Ronaldo. Stará známá kooperace s Rooneym. Tak teď nevím úplně, co to znamenalo, ale Ronaldo skoro našel Schweinsteigera. A Bastian Schweinsteiger. Dneska bych taky mohl oskoušet Vencu Černého konečně, kterého se dokonce zajímala také Barcelona. Ale zase střídat ho za Bale, to mi nepřijde úplně rozumné, protože to je jeden z nejlepších hráčů na hrací ploše. Sissoko. Hrál hodně dobře ve finále Eura. Tak asi Schweinsteigera budu střídat taky. Ten je na tom se silami bídně. Bale. Ah, tak tohle to ne. Takhle teda ne. Musíme se do toho souboje trochu víc položit. Tak Zlatan a Rooney. Rooney u balónu to ještě stihne, mohl by na Zlatana pěkně nacentrovat. Jak to tady dopadlo nakonec, taková nepřehledná situace. No, Schweinsteiger hlavičkoval asi jako já. To znamená někam do vesmírného prachu, no. Tak, já jsem toho Bale asi teda vychangenu. Asi jo, tady dáme Mkhitary nebo Herreru. To jsou těžké otázky tohle. Dáme tam teda Herreru a za Bale půjde Václav Černý konečně taky. Aspoň na 20 minut. Red Bale jeden gol, jedna střela, to je kostná statistika. Tottenham o tomhle sní, no. Nevím, no, Tottenham a co zmrzlí jsou, příště už dávám světovou třídu. A příště možná už taky přestupy konečně, ale hodně jsme investovali v letním přestupovém období, takže teď na tom v zimě budeme asi dost bídně s financemi. Rose, to ten hráč, co tam tvrdě atakoval Bale, mám pocit, v prvním poločase. A Zlatanovi nabíhá Václav Černý, tak pojď! Vašíku, pojď! Vašíčku, pojď mi! Do p... To snad nešlo tohle. Takhle zmrvit úplně tutovou akci. Měl jsem přihrávat dřív. No. Zkušenosti Václav Černý ještě musí nabírat. A to fakt nebylo dobré, ale teď to byla pěkná přihrávka na Rooneyho. Jo! Rooney gól a Václav Černý asistence. Skvěle, takhle z kroku. Byla nádherná přihrávka. Tohle by dokázal v minulosti možná Giggs se Scholesem, ale teď, co se týče věku, jejich opak. Václav Černý, mladíček, takhle krásně přihrál. No a hned je z toho nádherná asistence. No, tak to byl takový reparát za tu nepovedenou akci. A no, Tottenham v konce s Jorisem v pokutovém území. No. Ne, tak. Konec to pro Manchester dobře dopadlo. Se nějak neschodli vůbec. Hráči Tottenhamu, no. A to už se blíží úplný konec celého zápasu. Hráč zápasu. Wayne Rooney. Tak pravý správný kapitán.
dnes tedy hráčem zápasu. Plus 3 minuty, to už snad dohrajem s čistým kontem. Zlatan Ibrahimovič dnes úplně mu míč také nelepil, tak jak jsme od něj zvyklí. Ale hlavní práci odvedl Bale a Rooney. Jsou tady 3 body, velmi důležité 3 body. No a Sir Alex Ferguson může být spokojen, protože obrana to zvládla výborně a útok taky. Takže se v rychlosti ještě, na co se mi podíváme, asi na ty góly. Tady není moc co rozebírat, tady Gareth Bale, krásná hlava, ale to uvolnění Shawa, to tam vyřešil Ronaldo dobře. Ten pak mohl takhle odcentrovat na hlavu Garetha Balea. Když jsem si myslel, že to je Zlatan, ale potom zanedání se tam objevil Bale. A tady to už je druhá branka. Slav Černý, ta přihrávka z kroku, jak úplně krásně vyšla na Rooneyho. To bylo úžasné, no. Wayne Rooney, nějaký gólový zápis, no a tak byl to bůhví jak zápas nahoru dolů, ale 3 body se cení. A to je důležité doma, takže příště asi přestupy, bo můžete psát, co byste si vypřáli za video, klidně něco speciálního nebo úplně obyčejného, je to jen a jen na vás. No a já už se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost, ode mě je to všechno a zatím zdarec!